UCIN zná dokonale problematiku spojenou s pokládkou, renovací a ošetřováním podlah a neustále vyvíjí dokonalejší a dokonalejší řešení. Díky značce UCIN si podlahář metr za metrem podmaňuje svoje teritorium, protože ten, kdo nese prapor UCIN, tomu patří podlaha. UCIN a podlaha je vaše. Jak provést rychlou, jistou a zaručeně rozměrově stabilní pokládku dílců nové designové podlahoviny na podlahovinu stávající pomocí SIGAN Elements. Rozměrově stabilní pokládka dílců nové PVC designové podlahové krytiny na stávající podlahovinu. Případný prach nebo nečistoty z podkladu vysajeme buď vysavačem, nebo vytřeme čistou vodou, navlhčeným hadrem nebo mopem. Následně provedeme zkoušku, zdali folie SIGAN Elements na stávajícím podkladu dobře drží. Pásku SIGAN Elements, která je součástí balení, nalepíme podél stěn a stavebních výstupků, čímž zvýšíme lepivou sílu na okrajích. Pásy folie SIGAN Elements klademe na sraz ve směru kladení nové podlahoviny a dobře vyhladíme. Alternativně je možno provádět pokládku folie SIGAN Elements ve vzájemné spolupráci dvou kladečů. Proměříme místnost, rozdělíme lamely nebo čtverce. Vhodnou tužkou vyznačíme na ochranném papíře počáteční body kladení. Ocelové pravítko položíme a vyrovnáme podél vyznačených počátečních bodů. Ochranný papír sejmeme až k hraně ocelového pravítka a odtrhneme jej podél hrany pravítka. Takto vzniklá přímka slouží jako zakládací linka pro první řadu lamel, případně čtverců. Lamely, případně čtverce pokládáme bez tahu a pnutí podél zakládací linky a rukou pevně přitlačíme. Ochranný papír postupně odstraňujeme a jednotlivé prvky podlahové krytiny klademe postupně stejným způsobem. Po provedené pokládce celou plochu dobře vyhladíme. Abychom snížili objem odpadu, štosujeme sejmutý ochranný papír postupně na sebe a následně svineme do ruličky. Podlahová krytina je po nalepení okamžitě pochozí a připravena k plnému užívání. I po letech je možno přilepenou podlahovou krytinu pomocí SIGAN Elements snadno a beze zbytku odstranit.